Mám pro vás takový rychlý video, co mi teď napadlo, jsem si tady sedl do rohu, popřemýšlel jsem a říkám, jo, udělám video na čtyři nejčastější chyby při začátku trénování, kterých se vyvarovat, jo. Takže když prostě člověk nebo nějací mladí kluci začnou cvičit a nemají progres, nebo se dokonce i zraní něčím, nebo furt neví, kde dělají chybu, tak první věc je to, že sledují sebe jenom jako ne celek, ale jenom jako části. Například chci mít břišáky a jedu na břišáky. Takže budou cvičit břicho, jo, budou dělat všechno pro to, aby ty břišáky měli a třeba po sérii tam sklapovaček hned prostě budou dát tričko nahoru, dívat se do zrcadla, jestli tam náhodou ty buchty nenarostly. Ale takhle to nefunguje. Sledujte tělo jako celek a jak se zlepšujete a sílíte jako celý tělo dohromady a jak to celý pracuje. Nejenom určitý části, jo. To samý ženský. Chci zadek, jo. Ale to, že budete prostě cvičit jenom zadek, neznamená, že potom to bude hezký nebo že ho vypracujete. Nejlepší odezva bude samozřejmě cvičení celého těla. Nebo nějakého splitu, ne jako celého těla v jeden den, jo, ale myslím takhle komplexně celé tělo. A ne jenom břišáky, jo. Toho takhle nikdy nedosílíte. Taky jsem tam byl ze začátku. Prostě byl jsem tak zmagořený, jo, že jsem prostě furt běhal nebo furt nějaký kardio nebo něco a do toho ještě břišáky a břicho a za 3-4 měsíce břicho nikde, ale přitom jsem hubnul. A už mi říkali, že jestli náhodou nejsem nemocný, jo, obličeje a všechno. Takže to jsem vůbec neviděl. Další věc, druhý problém, s kterým vlastně souvisí ten první, jelikož chcete ty břišáky jenom, jo, nebo rysnout ti 50, 60, možná i 70-kilový kluci, chtějí rysnout, jo, a mít břišáky. A nějaký ten svalík, aby tam prostě naskočil. Ne, aby byli prostě silná mašina, jo. Nebo stroj prostě a jakoby tělo, aby s tím jako se dalo něco dělat. Ne, aby byli prostě tenci jak papír, jo. Takže s tím souvisí to, že spodídáte. Nebo nejte dostatek k tomu, abyste prostě mohli růst. Nesoustřeďte se ze začátku na břicho. Na to se vyserte. Prostě jestli tak, abyste nabírali váhu a až budete mít na sobě nějaký maso, tak teprve má cenu se toho zbavovat, toho přebytečného tuku třeba, nebo celkově tuku z břicha. Jo. To, že budete cvičit břicho, tak to vám kalorie na tom, nebo ten tuk na tom nespálí. Takže žádný prostě sixpack nebude. Jo. Takže jezení málo. Taky jsem tam byl. Ze začátku, když jsem začal cvičit, spíš jenom doma a běh, tak jsem jedl 1700 až 2000 kalorií. Nedej bože 2100, pane bože, ježiši. Další den rychle, ráno běh, odpoledne trénink, ať prostě těch 100 kalorií, nebo jo, ať to spálí člověk, stejně se žádný břišáky nekonali. Jo. Nejenže vás to prostě psychicky bude deptat dlouhodobě, ale vaše tělo nebude dostávat, co by dostávat mělo. Takže jakmile zase někdy překročíte, jo, ten svůj příjem, tak si to jakoby tělo uloží, i když jíte málo. Jo, to už prostě, já jsem taky v tom byl několik měsíců a to bylo taky období, který nikomu nedoporučuju, takže na tohle se soustřeďte, jo. Problém číslo 3 je ten, že si lidi, nebo takhle, co začínají v podstatě cvičit, vyberou nešťastný tréninkový plány, nebo splity, nedej bože nějaký kulturistický party jednou za týden. Takhle pro naturála cesta jako fakt není. Jo, prostě resyntéza bílkovin po tom, co ten sval v posilovně zničíte, trvá maximálně 2 dny. A proč byste partii cvičili jednou za týden jako kulturisti? U kultíků tam to funguje jinak. A víte proč? Protože mají speciální kreatin. Jo. Takže tohle je další problém. A toho bych se vyvaroval. A nemusíte ani ze začátku, to je takový bod 3,5, že prostě vyvaroval bych se nákupu BCAAček a všem možným suplementů ze začátku. Nepotřebujete. První dolet je prostě trénink, stravu, jo. A pak se může řešit další věci. Sakra, bolí mi ruka, bolí ramena. Musím to chytit do druhé ruky. Co byl ten další problém? Jo, to byly tři. Takže teď bude čtvrtý. Co jsem myslel tím čtvrtým? No, to dáme tak možná dva dohromady. Tím čtvrtým bude to, že prostě nedostatečná regenerace, nedostatečný spánek, jo. To je jedna věc. Pokud jako spíte málo, tak kdy tělo bude jako růst, jo. Takže 6 hodin a méně není nějak ideální, jo. Takže bych spal určitě víc. A
S tím souvisí to, že nemůžete čekat výsledky za měsíc, za dva, za tři. Břišáky podle toho, kdy máte podkožní tuku, vám nevylezou třeba některým ani za půl rok. Já jsem ještě třeba nikdy neměl. Ale taky to není můj v podstatě cíl. Můj cíl je výkon, síla, jo. A do toho teda tělo občas naroste, když se rozhodnu jíst radost, jo. No, takže tyhle dvě prostě regenerace. Co jsem to řekl? A dejte tomu čas, jo. Takže to byly takový čtyři hlavní rychlý body, jo. Takže to si zapište a pokud bude zájem, můžeme do budoucna rozebrat každý z nich, nebo co vás ještě napadne. Tak klidně pište do komentářů. U dalšího videa zatím zdar.